Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování z trilogie Aleny Vytázkové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Čte Alena Vytázková. Kapitola 14. Ucho, štěnice a pár facek. Eda, modrouky a lopata se setkali v odletové hale pro soukromé tryskáče. Spěchali do Londýna za chameleonem. Chtěli ho osobně informovat o důležitých novinkách. O smrti bankéře, zmizení Kamily a především projednat, kdo by měl Kamilu nahradit. Byli přesvědčeni, že vše probíhá velmi dobře a mají se před chameleonem čím chválit. Jelikož byl mediální klid, chtěli využít prostor pro kompletní přípravu dalších kroků. Vládu již poslali k ledu a nebylo to ani složité. Vše se jim dařilo a šlo jako po másle. Něco to jí stálo, ale stále je mrzela částka za likvidaci Kamily. 22 milionů korun se jim zdálo opravdu hodně. K tématu se ale ani v letadle nevraceli a hovořili jen o budoucnosti. Do úřadu se nám nesmí dostat žádný debil. To s Kamilou bylo poslední extempore, to již si nesmíme dovolit nechat volný průběh penězovodům. To by se na nás, bratři, také mohli zlobit, řekl Eda a přes mezoru mezi předními zuby procedil sliny. To dělal vždy, když byl nervózní. Jednání s Chameleonem brali jako pochvalu, nikdy s ním nejednali ve větším složení očekávali, že budou pochváleni, jak bravurně provedli likvidaci a s jakými návrhy ho ještě překvapí. Limuzína, která je po přistání čekala, je odvezla do sídla Chameleona, který je v ležerním oblečení světových značek očekával na terase v zimní zahradě v pohodlné sedačce. Eda, aniž by se vracel k likvidaci Kamily, oznámil, že se bude během krátké doby obsazovat úřad. Potom, co Kamila zmizela a již se nevrátí, padne jednoznačné podezření, že utekla. To ještě mediálně roztočíme. To víte. Dopustila se zvlášť závažného zločinu, obvinění, obžaloba, plná televize, noviny, nemohla vyjít ani na ulici. Rodina s ní přestala komunikovat. Chá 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 smál se na hlas Eda a ostatní kromě chameleona se přidali. Smích je přešel okamžitě, když si uvědomili, že chameleon sedí, kouří doutník, upíjí visky a na jeho mimince byste nepoznali, co si myslí. Mlčel a jen ostatní pozoroval. Eda zpozornil a přestal se smát. Chameleon promluvil. Tak, pokračuj, proč jste vlastně přijeli? V té chvíli to vypadalo, jako kdyby těch 22 milionů na likvidaci Kamily neplatil, jako by se ho to netýkalo. Eda přiškrceným hlasem pokračoval. No, my jsme si mysleli, že bychom se měli poradit, kdo by měl nahradit Kamilu. Myslíme si, že křivý je ideální. Tak to jste úplně blbí, Nemůžete v takové chvíli ještě více i tři drány národa. Není to tak dlouho, co byl na tapetě jako pomocník při těch fotovoltaických prasárnách. To nemáte jiného použitelného debila? S takovou reakcí nepočítali a debila připraveného neměli. Modro oký blesku rychle zareagoval se slovy. To byl takový náš nápad, ale hlavně jsme přijeli za tebou, jestli nemáš ty nějaké přání, rádi bychom ti ho splnili. Hm, hm, říkáš přání. Víš, každé přání si plním sám a nepotřebuji k tomu tu vaši primitivní rychlou četu. Posrali jste do posud vše, na co jste sáhli. I ta Kamila tam byla přes čas. To bylo keců, že to má do Vánoc před dvěma roky. Zamrali jste se s tím až doteď. Ale když se chcete blízknout, tak v tom vám bránit nebudu. Tak okamžitě zajistěte podporu biometanu. Kráva nás připravila o desítky miliard ročně, tak to dožeňte. A na úřad dejte nejlépe nějakého pedofila. Ti jsou nejlepší, s těmi se nejlépe pracuje. Sem tam jim dohodíš nějaké prasárny nebo kluky z nádraží. Poučovat vás snad nemusím. Pedofilové jsou opravdu nejlepší. Stále se bojí, že budou prozrazeni. A kdo se bojí, ten poslouchá. Nemá vlastní názor a nevymýšlí pitominy. Chameleon dále rozvíjel názor na požadavky, které by uměl splňovat nový šéf po Kamile. Buzeranti ti se nakonec vymknou a mají svoji síť na různých úřadech, Buzeranti se dnes nemají za co stydět, je jich všude jako hnoje a ještě se tím chlubí. Buzeranti nebrat. No a narkomani jsou na hovno. Ti, jak se svetují, tak mohou vyvést nějakou hovadinu s nedozírnými následky. Narkoman za dávku koksu, předpokládám, že tam nechcete dát smažku z ulice, udělá podraz, ze kterého se nemusíme vymotat. No a co se týká vzdělání, praxe a ty hovadiny, tak s tím si nelámejte hlavu. Čím nižší vzdělání, čím horší praxe, tím lepší pracovník. Intelektuály, vzdělance a tu další chamrať nepotřebujeme. To jsou moje kvalifikační předpoklady na funkci po Kamile. Dodržujte zásadu, že každý, kdo by tam mohl jít, tak musí mít ještě pořádný škraloup. Kdyby začal skřečkovat, abychom ho mohli jednoduše vyhodit nebo zavřít. Dělat pak nějaké kompromitující materiály stojí prachy, trvá to a je to nahovno. Je vám tedy jasné zadání, když jste si to neuměli nadefinovat sami. Chameleon nečekal na reakci a pokračoval: Jo, a nezapomeňte povýšit palu. To stíhání kamily se mu povedlo. I když zdůvodnění by lépe napsal můj opičák, Šon. Měl by si udělat nějakou školu nebo se vyučit, protože ho do vyšších funkcí budeme těžko dostávat. Když myslím, že nechceme nikde žádné intelektuály, tak tím nemyslím, že by neměli umět psát. Eda chytil příležitost a doplnil, ale s autisty jsme i při jeho IQ72 udělali jaké zvíře co zasáhl lopata, protože neviděl zrovna nejvhodnější chvíli odporovat chameleonovi. Věděl, že kdyby se opravdu rozlobil, tak by pro mnohé z nich skončil krásný život bahnění se v hromadě peněz, moci a beztrestného zločinu, který páchali, kdykoliv se jim zachtělo. Proto obrátil u mě list a začal. Bankéř nám dělal problémy a potíže. Spojil se s Kamilou a nosili nejen informace, ale řadu dokumentů, včetně bankovních. Chameleon nechal spadnout popel z kubánského doutníku Kohyba na podlahu, aniž by si odklepl. A se zájmem vybídl lopatu k pokračování, když mu položil otázku. A proč si myslíte, že je bankéř nebezpečný? Vždyť se nám ho povedlo uchlastat, nebo ne? Lopata pak převzal diskuzi pod svoji kontrolu a popsal všechny informace kolem bankéře. Jak chlastal, jak se léčil, jak o něm šly řeči, že je to ožrala. Prodělal několikrát protialkoholické léčení, Bezby od něj kůrku chleba nevzal, na tož, aby mu někdo věřil. Nebýt toho, že nevíme, z jakých pohnutek se spojil s Kamilou a vynesli jí asi celý svůj trezor informací, tak mohl na ten chlast velmi brzy zdechnout. Potom všem jsme raději zvolili urychlení celého procesu, že se za sebe vraždí. A i se za sebe vraždil, už klíbil se chameleon. Ano, včera, ale ještě ho nenašli. To by mi naši volali, pokračoval lopata. I hned po jeho sebevraždě jsme prohlédli jeho trezor doma. Nebylo tam vůbec nic, ani jediný papír. A navíc nevíme, kolik takových skrýši má. To považuji za dost velký problém, protože jsme ho museli umlčet a bábu také. Vystále parta vykutálená. Pokyvoval rukou chameleon, tou rukou, ve které držel doutník. Audience u něj trvala málo kdy déle, než dokouřil. Byl tak ve dvou třetinách doutníku a proto se pustil ještě do dalších otázek. Co dělá náš milovaný Fík? Jak to dopadlo s daňovými podvody. Ale nejvíce mě zajímá, kdo komu vykecala připravovanou vraždu Kamily, když se to dozvěděla. Víš, ale ona tomu stejně nevěřila a navíc to dala k prošetření našim fízlům, a ti to zničili, takže se nic neproláklo. To mě ale vůbec neuspokojuje. Jak je možné? že měl někdo podrobné informace i z důkazy o přípravě vraždy? To je sakra nebezpečná věc. To se již nesmí nikdy, zdůrazňuji, nikdy opakovat. Jen se neboj, utišoval ho žoviálním tónem Eda, který by byl mnohdy lepší psycholog než právník, který řešil mnoho závažných kaus a to za celou partičku mnohdy až v Bruselu. Zahájili jsme důkladnou prověrku i s Físli a prokurátory. Bude to chvíli trvat. I nás zajímá, jak je možné, že se tak zásadní informace vynesly. Zajímá nás, kdo to vynesl a bude po zásluze odměněn. Eda se usmál, procedil sliny mezi předními zuby a zmlkl. Doutník se pomalu dostával do poslední fáze a téměř dvoucentimetrový popel odpadl tentokrát na koberec. Chamelon se zvedl. Doutník típl v nadherném onyxovém popelníku zdobeném zlatými ornamenty, který si koupil za nehoráznou sumu, když vydělal první miliardy při tunelování té krásné země, která mu někdy možná dělala domov. Místo rozloučení jen tak mezi dveřmi pronesl. Doufám, že smrt bankéře je jednoznačná a že s ním nezmizely i naše konta. Na odpověď nečekal a asi by se ji rychle nedočkal. Před odletem se stavili všichni tři na prvotřídní oběd do vyhlášené restaurace v centru Londýna a spokojeně si mnuli ruce nad tím, jak vše dnes proběhlo. Dokonce do úřadu si mohou dát, koho chtějí, s tím ani nepočítali. Popíjeli u grilovaného Reynoka krásné lehké bílé víno a debatovali nad výběrem pedofilů, kteří by mohli zastat funkci. Názor Chameleona se jim velmi líbil a trojhlasně si přitakali, že pedofil je opravdu nejlepší. Nemáme jich v portfoliu hodně, ale něco tam přece jenom je. To byl dobrý oběd. A pěkně drahý, na to dělňás u nás dělá celé roky. A všichni se zasmáli, jako by řekli vtip. Eda zvedl telefon a volal Teflonovi, že se vrací a že by bylo vhodné, aby se úplně celá parta sešla v klubu. V té době Kamilu ještě nikdo nehledal. Byla pryč nějakých pár dnů a vše souhlasilo s dovolenou, kterou měla plánovanou. Eda si byl jistý, že pátrání po ní nastane tak do 14 dnů a to již budou muset spustit mediální kampaň nad jejím zmizením nezmizením. Prostě se podělala, že ji obžalovali. To by se podělal úplně každý slušný člověk, mnul si ruce Eda již v letadle na cestě zpět do Prahy. Schůzku v klubu měli naplánovanou na nějakou neděli, aby se mohli všichni zúčastnit a probrat novinky a další postup. Vadilo jim, že Kamila zašla tak daleko a bůh kde má a komu dala mnoho dokumentů, které jí nejen bankéř donesl. Vyštrachala na úřadě kde co a to jsme jí tam nasadili naše fízly. Bylo to nechutné, že tam královala tak dlouho. Nevím, proč se s ní nezatočilo dříve začal mudrovat lopata. Všichni tři totiž mysleli na to samé, co všechno Kamila doposud posud vyvedla a jak bude složité vrátit vše do starých kolejí a zase bez omezení čerpat veřejné peníze nejen pro vlastní potřebu. Kdyby se k ní nepřidali někteří blbečci od fotovoltaiku, tak toho moc nevyštrachala. Jak by mohla přijít na naše podvody o připojení a systém, který jsme na připojení zavedli? Úplatky za připojení zase nebyly tak velké, když si spočítáte, kolik následně vydělávají. Přece není možné dělat zadarmo. 20 milionů korun za připojení není moc. To ví, že není. Však ti, co byli hamížní, na to doplatili. Mají prd a ne elektrárnu. A nebo mají elektrárnu, ale mají ji na prd. Vidíš, jak je slovosled důležitý, smál se upřímně Eda Jo, teď nemusíš vyslat našeho plánovače uplatku do Ameriky, již se nemusí skrývat a vymýšlet nějaké vzdělávací programy, nastává doba klidu a míru na další pohodlnou a plodnou práci. Všichni tři měli radost jako malé dementní děti. Vše bude jako dřív a ještě lepší. Zbavili se všech, kteří je ohrožovali. Zbavili se Kamily, již jim nic nestojí v cestě. Lopata na chvíli usnul. Zdál se mu ten strašný trezorový film Ucho. Sám byl v roli Radoslava Brzobohatého a manželka nebyla filmová Jiřina Bohdalová. Ale byla to Kamila. Všude od poslechy. Drtilo ho všudy přítomné zlo 50. let. Věděl, že ho Horákovou popravili. Bál se promluvit. Před sebou viděl stále pohled Kamily, když ho kdysi žádala, aby tě hlumpáren s policajtama nechal, že všechno ví. Byl to stejný pohled jako teď. Začal se bránit a ve snu něco nesrozumitelně drmolil. Já ty odposlechy nepomáhal instalovat, já mi ladu nenapráskal, já ji nepopravil. Prokurátoři nejsou moji kamarádi, ani souci, já jsem nevinný. Celý se chvíl, když se ve snu rozrazily dveře a tam stáli tři muži v hnusných oblecích a ošuntělých kabátech. Každý měl divný klobouk, aby jim nebylo vidět do tváře. Ale stejně je poznal. Odkryli si klopu kabátu, kde byl ten známý odznak STB. Za nimi stali čtyři milicionáři a další a další. Přišli jsme si pro vás za ty vaše všivárny, řekl muž vpředu a předložil mu nějaké lejstro. Lopata se namáhal, aby si přečetl alespoň řádku, ale nebyl to schopen. Před očima měl mlhu a straho obepnul jako břečťan krásný strom. Nevěděl, jaké všivárny měl udělat. Nevěděl, proč ho přišli zatknout a možná i pověsit. V zádech cítil pichlavý pohled Kamily. Chtěl křičet o pomoc, ale nemohl vydat ze sebe ani hlásku. Začal sebou házet, až spadl z pohodlného křesla soukromého tryskáče. Vzbudil se v ústech lepkavé sucho, těžko se mu dýchalo a celkově mu bylo na nic. Co to vyvádíš? Mysleli jsme, že máš padoucnici, jak si sebou šil a nakonec spadl. Tázal se s miniaturním zájmem o zdraví svého kamaráda Eda. Ale hovno, zmohl se na dvě slova lopata a bez zájmu hleděl z okna. Sen ho řádně vyděsil a obával se, jestli to není nějaké znamení. Bylo to strašné. Ještě teď si musel dávat pozor, aby se netřásl a kumpáni se mu nesmáli. Přemýšlel, co mu to měla vykládal o té kartářce, že by k ní také zašel. Nebyl si z budoucnosti, sen na něj spadl jako smok nad Pekinem. Co kdyby měl odposlechy v kanceláři, doma, jako v tom filmu, co kdyby je tam fakt měl, anebo v hospodě, kdyby byly odposlechy tam, kde kvůli pikle. Co když ho někdo sleduje? Kdo by si to troufl? Kdo by měl tu odvahu? A co by s těmi dokumenty pak dělal? Prostě Lopata se necítil dobře a již vůbec se mu o tom nechtělo mluvit. Připadal si tak sám. Sám na všechno. Sen v něm zasel, semínko, nejistoty, nedůvěry, zrady. Neuměl definovat, kdo na něj může sbírat materiály a proč. Nechtělo se mu přiznat, že by měl někdo z jeho kumpánů, vyvádět stejně, věci jemu, jako vyváděli oni tolika lidem, kteří se jim postavili do cesty. Budu si dávat větší pozor a nechám si vše zkontrolovat. Dodával si sebe důvěru, že se nemohlo nic stát. Kdyby jen tušil, že se stalo. A sen byla jen předzvěst z toho, co se v krátké budoucnosti stane. On sám nechával dávat všude, kde si myslel. Používal k tomu Rona a Richieho, to bylo na část od poslechu, které znal jen on a také je využíval. Celou řadu štěnic na různé úřady roznášely různé bezpečnostní agentury a uklízecí služby, které pro něj pracovaly. Využíval firem, které patřily jeho skupině, ale i část aktivní policie s ním ráda na těchto zakázkách spolupracovala. Odměny se jim líbily a zlepšily jejich osobní finance, když ti ženatí museli doma udělat stojku, jak se dříve říkalo. Dnes to bylo trochu složitější. Výplaty chodily na účet a nenasytné manželky někdy nebyly ochotné dát ani na svačinku, natož na pivo. Každá takováto nelegální koruna z nich dělala samostatnou jednotku když jim v kapse šustila nějaká rolka bankovek. Cítili se tak svobodně. Cítili se jako bond. Za pasem revolver, spray, někteří chodili v neprůstřelné vestě pořád, ačkoliv ji vůbec nepotřebovali. Dodávali si sebevědomí a důležitost, co kdyby na ně nekali živel zaútočil. Zaútočit na ně tak mohla veverka v parku, a to jen proto, že si je spletla s přerostlou šiškou. Lopata vzpomínal, jak prošpikoval od poslechy celý úřad Kamily. Byla to strašná sranda, jak si nahrávali tu její horlivou práci, nejen její. Celý ten úřad pod jejím vedením sparchantěl a mysleli si, že budou pracovat pro lidi a energetický trh. Kráva jedna. Ještě teď si ulevil při vzpomínce na průšvih, který s tím byl spojen. Kamila tenkrát nějakou štěnici našla, a místo toho, aby držela hubu a bála se, tak pozvala tu novinářskou žoužel, že jim vykecala, běžela si stěžovat na prezidiu, samozřejmě policejním. Lopata musel urychleně brigádně za velké prachy odstraňovat v noci kolem 100 štěnic, protože se tam chystala kontrola zvnitra. No a kdyby tam nešli naši hoši, tak by z toho mohl být pěkný oprus. Ta hnusná Kamila, to s ní bylo problému. Lopata byl stále ještě v tranzu, vzpomínek a znechuceně zamumlal. Měli jsme ji hned při nástupu dát pár facek krávě. Marcus Tullius Cicero Co zmohou zákony tam, kde vládnou jedině peníze? Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování z trilogie Aleny Vytázkové Solární baroni, druhý díl Prava mé vraždy. Četla ale na